Čau, nedávno jsem slepl s Arou Klábosila a jak jsme se spolu bavili, řekla jsem mi o tom, že jsem se pokusila nakreslit mé dva oblíbené youtubery, Koga a Smusy. A ona je chtěla vidět. Kreslila jsem asi hodinu, jelikož moc lidí neumím kreslit, tak jsem ráda, že obrázky dopadly tak, jak dopadly.